My teď uděláme takovou věc, protože s námi na výlet přijel jeden takový člověk. Co? A ten teďka vyleze, tady si půjčí tu modrou imperialistickou kytaru a zahraje si jednu krásnou věc. Jako ty, no. Poles a neser. Michal Braxatoris. Pravdě nevím, jestli to moudrý nápad, ale nevadí. Nedělej překvapený. Nedělám překvapený. U nás se říká, nedělej za gorku. Nikdo neví, kdo je za... I vlastně věděj. Kdo... Dobrý večer.